Ahoj, vítejte u nového videa, kde vám ukážu šperky od značky Hot Diamonds. Značka Hot Diamonds byla založena ve Velké Británii už v 80. letech, ale k nám přišla až v roce 2005, což je sice už 11 let a je to docela dlouhá doba, ale myslím si, že ta značka tady ještě nemá nějak moc velké jméno. A to je podle mě škoda, protože šperky od Hot Diamonds jsou opravdu krásné a vybere si každá žena. Mně se šperky od Hot Diamonds líbí z několika důvodů a prvním z nich je, že ty šperky jsou stříbrné. Já mám radši stříbro než zlato a tohle to je rodiované stříbro, které nečerná, nezpůsobí vám žádné alergie a vydrží vám opravdu na věky. Druhý důvod je to, že na špécích od Hot Diamonds, což už je zase z názvu zřejmé, jsou diamanty. Jsou to opravdu pravé diamanty a i když jsou hodně maličké, tak ten pocit, že vlastně máte na sobě diamant, je pro každou ženu si myslím úplně k nezaplacení, protože kdo z nás by si nepřál mít doma alespoň malý diamant. A poslední důvod je ten, že se ze šperků dají vytvářet kolekce. Vy si můžete koupit třeba takovýhle prstýnek s kytičkou a k tomu si koupit třeba ještě náušnice anebo třeba přívěšek na krk. Takže potom ráno ve spěchu nemusíte řešit, jak ty šperky zkombinujete, ale prostě vezmete tu celou řadu. Šperk od této značky si podle mě vybere každá slečna či paní, protože oni nabízejí opravdu od takových roztomilejších šperků, od různých srdíček, kytiček, hvězdiček, i po takové střízlivější, elegantnější kousky, ať to jsou náušnice, prstýnky či věci na krk. Pokud jste třeba duší rebelka, tak si můžete vybrat takovéhle výrazné červené srdce. Pokud jste taková jemnější duše, tak máte na výběr z různých druhů takových jemnějších srdíček. A pokud chcete něco elegantnějšího, tak se mi moc líbí třeba takovýto jednoduchý, přitom zajímavý prsten, anebo takovéto náušnice ve tvaru kapky. Ke každému šperku s diamantem samozřejmě dostanete certifikát pravosti, takže se nemusíte bát, že koupíte nebo darujete něco, co není pravé. Určitě se mrkněte na šperky.cz, kde všechny tyhle ty kousky od Hot Diamond seženete a já se zase protěším u dalšího videa. Mějte se hezky. Ahoj.